Karle, vstávej, jdem do posilovny. Co, kurva? No jdeme do posilovny. Jdi do píči, vole. Kájo, ty už nemůžeš. Jak byl to Mortal Kombat? Jak jsme hráli? Jo. Jak tam byl ten, jak, jako opicek běhal, ne? A jak pak se jako dělal ty přemety. Jako by to hodilo to vzduchu, aby to. Tak ten byl hodně chcíplej nádech tohle. To už bylo jako hodně v prdeli. Aha, dobrý, vole, dobrý. Červený. Můžeš si dát výsledný řev. Run. Tam dejte stovku. Takový ho nemáš, no. Nemám větší, jo. Erekci nemáš ani, kdy jsi vzal celý balení. Já mám tak velký, že se tam nedržím, no. To je místo. Jasně. Flows both ways. Out to sea we go. Was sort of hoping that you'd stay.